si vychutnat jedinečnou atmosféru místa, kde se snoubí elegance, výhledy a poctivá gastronomie. Podáváme moderní českou kuchyni a pečlivě vybíráme suroviny od lokálních dodavatelů. Během roku se můžete těšit na hudební večery, degustace, tematické akce i program pro děti. Součástí je i útulný salonek s dětským koutkem, ideální pro rodinná setkání i soukromé oslavy s kapacitou až 20 osob. Nebeské apartmá je určeno především pro novomanželé a páry, které hledají kouzelné místo pro romantický pobyt. V letní sezóně pro vás otevíráme Nebeský lounge. Elegantní místo s kvalitním občerstvením, chill zónou a nezapomenutelným výhledem. Nabízíme také pořádání svateb, včetně obřadů v našem malebném altánku.